Po dni plném dobrodružství je občas těžké usnout. A tak musí přijít na pomoc někdo výjimečný. Pohádkový medvídek. Operníkové chalupce. Byl jednou jeden dřevoupec. Díky projektoru umí vykouzlit hvězdnou oblohu. A povypráví ti 4 krásné pohádky. Sůl nad zlato. Za 7 horami. Za 7 Dobrou noc. Pohádkový medvídek na tebe čeká v Bambuli a Sparkis.